Snažil jsem se nějaký ty zkušenosti z toho podnikatelského prostředí přenést tady do toho neziskového sektoru. Můžu pomoct? Můžu vám pomoct? Tak třeba tady tu konkrétní větu máme úplně zakázanou, protože to vyznívá, že člověk je nemocný a my chceme mu pomoct, jako podržet třeba, aby neupadl. Já beru prášky a teď jsem byla nedávno na tom, to bylo v pořádku. My chválili, jsem asi spokojená tady jako v práci. Padnou dvě, dejme tomu, a jde se domů. Jo, tam při těch předchozích firmách, tam jsem byl třeba přes čas. Je jednoduché říct, tak ten člověk prostě třikrát porušil pravidlo nebo nepřišel do zaměstnání, tak bude vyhozen. Jo, tak to funguje v normální firmě. Když jsou lidi spokojení, když jsou zaměstnanci spokojení, tak potom potažmo ten zákazník bude spokojený taky. Začínali jsme úplně od začátku. Jak se stojí, jak se usmívá, jak se zdraví, jaké věty se používají. Máme i nějaký systém prostě od začátku, jak přijde zákazník a když odchází, tak přesně, jak se oslovuje a tak dále. Hlídání prodejní, prodavač, pracovníků kabinek, kabinkář, máme přesně popsané ty pozice, máme potom pokladní, která se věnuje prodeji zboží, máme sklad, ve kterém pracují žehlička, kvalitářka a pravá ruka. Pizzerie, to je tady v menze, ale to mi nedělalo dobře, tak to jsem nechala. Já jsem tam kolikrát mluvila, bylo tam teplo velký. S vysokým tlakem třeba, nebo mám jako, chodím na kardiologii. Ptali jsme se zákazníku, co by si představovali na té prodejně, jakou kvalitu by si představovali. A určitě nám se vyplatí prodávat kvalitné zboží za vyšší cenu, o to je větší zájem. Sušárně, sušíme prádlo, nastřelujeme cedulky, kontrolujeme to prádlo, proto máme zřízený takovej stoleček navíc s osvětlením, aby jsme prohlédli každý kousek zvlášť, aby tam nebyly fličky, případně ty fličky se odstraní. Podá ten pátek, no, to mi pustila teda Maruška Mří vedoucí, ale nevím, jak to ze mě šlo pryč. Jsem to nezvládla už. A to se ani mi nebavilo žehlit. Tak to... To je jaksi schéma, který bývá. Napsání projektu, dostání peněz z Evropy, dojdou peníze, končí se, zavírá se. Prostě jsme to pojali obráceně. Snažíme se být na první pohled nebo ve své podstatě biznisový projekt. Jsme postaveni tak, aby jsme se mohli samofinancovat. V současné době už jsme se po těch dvou letech dostali na nějakou úroveň, která nás jako bezpečně uživí a bezpečně je schopná připravit peníze na další, jakoby na další projekty a trochu pomoct zafinancovat tu společnost, která nás provozuje. Je to oboustranná hypopareza. Znamená to v tom, že prakticky, když vyberu moc prudce ze zatáčku, tak jdu prakticky k zemi. Jo? Špatná stabilita takzvaně. Samozřejmě, když jde zákazník do kabinky, tak to přepočtu kusy. Když vychází z kabinky, kontroluji, zda to souhlasí. A to. Samozřejmě tady si to označím, tady mám ty kolonky a pokud to je víc jak 6 kusů, tak se to dělá s sčítací metodou. Není to jako zaměstnat lidi bez zdravotního postižení, je tam nutný opravdu denně o ně pečovat, nějaký rozvoj, denně na něm pracovat.
zaměstnanci snažíme opečovávat. Není nám jedno, co se s nima děje, když odejdou z práce. Není nám jedno, že prostě s jim třeba v práci není dobře, nebo je něco trápí. Provádíme třeba ty intervize z toho důvodu, vlastně povídání na konci směny, aby jsme zjistili, jestli třeba jsou v pohodě. Většinou ty lidi často vás překvapí tím, že pracují mnohem lépe než lidi běžně zaměstnané. Z důvodu možná, že oni mají jiné hodnoty, že oni nestojí tolik, nechodí do práce, aby oddělali ty 8 hodin, vyzvedli peníze a šli domů, ale pracují, protože se těší do práce, se těší sociálnímu kontaktu nějakému. Začít podnikat může každej. Ale vzhledem k tomu, že statistiky říkají, že 9 z 10 nepřežije první rok a z těch, co přežijou, dalších 5 nepřežije zase 9 z 10, tak pak už je to na něm, jakým způsobem se popere s tím okolím, s tím biznisem, se vším tím, co na něj přijde. Já jsem tady jako na kroužku. Jakože to má místo kroužku, já bych chtěla furt pracovat až do nekonečna.